No víš, já po zkušenostech s Evou nemám na trvalý svazek ani pomyšlení. Manželství se ti nevydařilo? To není to přesné. Eva je přesto všechno, ona je obdivuhodná. Dovede se dávat úplně celá. Ovšem na svém partnerovi vyžaduje to tež. A poněvadž postřehla, že někdy poněkud váhám, začala mě nenávidět. Náhle? Po kapkách. Mám takový dojem, že si našla milence. Ty myslíš, že tím milencem jsem já? Přál bych ti, abys nebyl. Ono vlastně začalo to hned ráno. Když mě v koupelně musela vlastníma rukama namydlit a vydrbat záda. Namydlit záda? Tak to není špatné, ale nehnula se ode mě do dalšího rána, kdy mě začala mydlit na nohu. Já neměl jedinou chvilku pro sebe. Zvykla si vyprovázet mě do práce. Odposlouchávala na druhém aparátu mé hovory. Skákala mě do řeči a radila mi, co mám odpovídat. Od sebe menší záminkou vyžadovala, abychom se drželi za ruce. Hleděli si do očí. Po 7 letech. V noci, když se probudila, musel jsem se probudit taky. Ona má ve zvyku se probudit... Ve 2 v noci. Jak to víš? No, svěřila se mi. Jo, tak ve 2:00 se probudí, vzbudí mě a ptá se mě, jak se ti spí? Co se ti o mě zdá? Bez ní jsem si nesměl koupit kravatu, košili, kalhoty, dokonce ani ponožky. Mně se strašně líbí jednobarevné, decentní. A ona ti kupuje proužkovaný barevný. Jak to víš? No, čirou náhodou se o tom zmínila. Já 7 let jsem nucen chodit v proužkovaných podkolenkách. 7 let! Začínám tě chápat, přítel. A nejhorší je, že toho tolik namluví. A když jí hned neodpovíš, stále se útočí. A tak jsem se jí musel pomalu, krůček za krůčkem vzdát, abych si mohl zas vyjít na procházku. Podle své vlastní chuti. V noci si jít zaplavat na pláž s hvězdičkami nad hlavou. Vyklonit se z okna a pozorovat, jak vítr honí oblak. A ti připadám asi jako pitomec, víš, ale tohle byly ty hlavní důvody, proč jsem se vzdal Eviny lásky. Promiň, že jsem se tak rozpovídal, ale muselo to ven. Děkuju za školení. Taky bych nedovedl žít bez pocitu svobody a občasné samoty. Musíme se vídat častěji. Muži dovedou být v přátelství nesobečtí a solidární. Myslíš, že by to Eva pochopila? Ale prosím tě, před ní musíš mlčet jako hrob. Jinak začne nenávidět i tebe. Vždyť si můžeme sami zajít někam do restaurace. Nebo na koncert. A nebo do divadla. Já mám strašně rád divadlo. Kurva, to je krásný večer.